Ne, to se musí sundat. No, co se dá dělat. Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak sakálnickým mistrům. Vážím si toho. To máte ucpaný. Tady bylo záchody. Tady tyhle na druhé straně pánský to stejný. Jo. Dívejte, kdyby se dalo ještě dostat do toho, tady je výlezka a tam máte vzadu hadisu. Ještě by to bylo lepší, tam to napíšlo, nestrčím, to budete tam držovat dostat. Tam to na vás samozřejmě. Má flexibilní krk, ano. To je opravdu plný vody, ty vole. Včera ani tak ráno. Já první budu muset... Ono ale nic nepomáhá. Já budu muset, tady jsou vedle někde ještě další záchody, ne? Tady jsou ty pánský. Na vrchu jsou taky to stejné a nefungují, jo? To je stoupač, to týží, to pracuje. A tady nic, to je stará litina. No a tady je, dole je ten odpad dole, ta stovka, jo? Jo, to je tady dopojený takhle do toho. Tam udělaný čistící No jasný, no, tak ono stejně tady, tady je stejně horší přístup než k penězům. No. To PPR tam značně vadí. No. To tak dělá odborná firma nějaká. A tohle je to stejný, taky to neodtíká. Přesně tak. Umyvadla jedou a záchody ne. Takže jo, takže tam je jedno dopojení a ty záchody se připojují takhle do toho HTčka. Asi jo, je schovaný ten... Tak pak jo, no, tak v tom případě musí být připojka tady a z druhé strany takhle a takhle to vede. Ale umyvadla odtíkají, to znamená, ty jsou taky napichlí na to, takže tady je to dobrý. To je někde jenom tady. Jo. Od umyvadla sem, do prvního záchodu. Takže víte co, to musím prvně odsát ze všech těch hajzlů tu vodu pryč, jo, jinak to tady vyteče. V tu ranu, kdy to někde zvednu, tak to všechno vyteče ven. Já mám takový vrták, to má dosah 2 metry, tak zkusím ten vrták, jestli se mě to nepovede uvolnit tím, bylo by to úplně super. Jo, nemuselo... To byste museli ještě před tím vrtákem taky vypouštět nějak. Ne, nemusel, právě že to stačí, zkusím od záchodu, zkusím to tím. To je nejjednodušší, nejrychlejší, kdyby to povedlo tam zpětně, nejspíš bude nějaká ptákovina. A ty vonítka na ten hajzel, ty držáky těch kuliček, to nepoužívejte, to je klidně možný, že to nespadne něco takového. To tady máte na každém záchodě 2. Tady to ještě ucpané nebylo nikdy. Tady je jedno. Já nepamatuju, že by ty záchody byly ucpané. Než to sundávat, tak je lepší vyzkoušet tohle. No, ty držáky, to je peklo. Nechce se tomu. To zkusíme z téhleté strany. Náhoda je blbec. Ne, to se musí sundat. No, já musím donést vysavač, musím to odsát, ta voda se musí odnosit někam pryč, ta se musí vylít do něčeho, co odtíká. Jelikož jsou tam sračky, tak to nemůžu vylít do umyvadla, že jo? Musím sundat jeden ten hajzl, buď tady nebo na druhé straně, ono je to asi jedno, protože obě dvě ty strany jsou dělané úplně stejně, možná to už sundám tady. Protože ty páni toho tady je míň, ženský potřebují záchody. Možná to, dobrý den, možná to sundám tady a musí se tady má dovnitř. Asi máme plno. Asi máme plno. Ježišmarja, to nechtěl, do prdeli, fakt. A on je to níž a nasálo to vodu. Hýbaj zpátky, potvoro. To mě
aby mě tady ten konec nevyskočil z hajzlu, ať to nemáme všechny dvě. Tak, teď už je to lepší. Jo, musíme vynést. Jdeme opatrovejš. Tady už je to předěláno. Komplet. A závěsné modernosti. Tak. A jdu pro další. To vypadá, že hotovo. Tak jdu sundat záchod a jdem dovnitř. A uvidíme. Nějak to dopadne, ne? Vždycky to nějak dopadlo. Tak samolepky na hajzlu vypadají, jak kdyby byl nový, ale zdání klame. Oba dva šrouby urvaný. Budíš. Když je to takhle dopojený flexibilním odpadem a nevychází to, není problém. Ale tady musí být nějaký otvor, aby to šlo rovně vydělat a dát zpátky, po případě nasadit do toho hrdla, který tam je. Tady je to omazaný nějakým prostě cementem. Takže výměna spočívá v tom, že se k tomu první člověk bude muset prosekat. Jak poznám, že to odtíká? Nikterak. Budu muset spláchnout. A buď toto odteče, anebo se mě to tady vyhrne. Tak jdem na to. Myslím, že je to volný. A nebo to budu mít tady pod nohama. A nebo to budu mít tady pod nohama. To se nepovedlo. Tady nemělo být. A ucpávka měla být jenom kousek, a ne takový kus, vole. Piča. Jo, bezva. Ach jo. Takže zcela logicky. Když se zamyslím, umyvadla odtíkají. Záchod je tady, umyvadlo je hned tady. Je to vedený do stupačky tam. To znamená, že to připojení těch umyvadel už je v klidu. Tady ta spirála má 4,5 metru. A já mám vevnitř minimálně 3. To už bych měl být v té stupačce. Ale odpad neodtíká. Takže buď to je tam nějaká překážka, kterou já jsem prošel tím vrtákem a ona se zatím zavřela a furt to neodtíká. A nebo ty hajzle, co vedou z vrchu,
Ale blbost. To by neodtíkaly ani ty umyvadla. Muselo se to prostě zavřít. Tam něco je, co se zaklaplo a hotovo. Já jsem přes to prošel a nazdar. Takže znovu a zkusím tam dát vytahovač spirál. Třeba se mně povede tu věc vytáhnout. Jestli je tam nějaká voňka nebo něco, nevím. Každopádně to nemůže být tak daleko ta ucpávka. Pořád se nám ta voda tam drží. To je nelogické. Kdo to chápe, zvedne ruku. Jo, ještě další možnost je, že jsem se stočil tam. A ne tam. Ale to nemám šanci poznat. To prostě nemám šanci poznat. A jestli to není dopojený přes odbočku, ale přes té kus, tak je to paráda. Nedivil bych se tomu. Vůbec bych se tomu nedivil, kdyby byl T-kus otočený směrem sem, T-kus otočený směrem tam a do tohoto flexibilem dopojený. Pak se mi to samozřejmě mohlo stočit směrem tam. Bomba. Vole, toto není dobrý, toto tam dávat nebudu. Ne. To čím rozbiju. Toto tam dávat nebudu. Já nevím, jak daleko je to vedený. To je taky klidně možný, že to vede všude možně, ty vole, jako fakt ne. Toto tam zkusíme znovu tady tohle. To se otáčí, kam se to otáčí? Já nevím, kam se to otáčí. A dovnitř neuvidím, protože je tam voda. Prdele, fakt. Nic, zkusíme párkrát zasunout, to uvidíme. Ale každopádně to spávka nemůže být na celou spirálu. Ani náhodou. Ne, to jede někam jinam. To se stáčí na druhou stranu. To není možný tohleto. Ne, to se ani nehne. Takže vysvětlím. Já si myslím, že jdu dovnitř a to není takhle napojený pod odbočkou, ale je tam prostě T-kus. Takhle rovně a pak trubka. Nazdar. Takže já zajedu spirálu a ta spirála se mě pravděpodobně stočí tam. Jiný vysvětlení pro to nemám, protože teď tam skončily vidle, ty mají 7,5 cm, to podtrubí je 10. Vnitřní průměr, to znamená, že bych prostě, kdyby tam něco bylo, bych to musel urvat. Tak, tady odsud se přesunu vedle, do vedlejších záchodů a do zadní místnosti. A zkusím to nějak rozdělat, tady je to dopojený flexibilním odpadem. Doufám, že to půjde. Ta výlevka je poslední na tom potrubí, tak předpokládám, že tady je jenom koleno a vede to celý tam. To znamená, že odsud by měla vést jediná cesta. Ono by se mě to mohlo povést rozdělat, aniž bych musel tu výlevku oddělávat pryč, protože to dopadne úplně stejně jako ten hajzl na druhé straně. Takže zkusíme to. Jo, no, s tím se dalo počítat.
Potřebuji nutně vysavač. Vysavač je plný. Jo. Musím ho jít vyjít. Když to půjde vytáhnout, tak se zkusím pružinou dostat přímo takhle okolo pryč. Nemuselo by se to oddělávat, ta výlevka, což by bylo úplně super. Ta malá kamerka, co se dává sem, taky došla baterie, takže teď už vás bohužel budu mít jenom v té velké na stativu. Jasně. Čím víc silikona, tím víc Adidas. Kurva, pojď ven, vole, to není možný tohleto. Na to potřebuji do píče dostat ven. Ty vole. Ty pičo. Nač tam mrdali silikon. Když je to takhle narvaný dovnitř. Ty vole. Nazdar fekálníci. Jen 36% z vás je přihlášeno k odběru mého kanálu. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat a přidejte se do fekálního bratrstva. Díky za podporu. Byla pády. Trošku. Ano, co se dá dělat. Tam udělal nějaký progres. Ty vole, haleluja. Jo. No, asi to můžu vytáhnout ven. Asi s tím můžu jít ven. Vidíme, jestli něco bude na konci. To budu muset poslat asi vidle. To není odtečený, tam pořád něco je. Já půjdu z druhé strany. A z druhé strany vlastně z toho prvního záchodu, kde to oddělené, tak se zkusím podívat kamerou, co tam uvidím. To je masakr tady, co? Jo. Nějaký poznatek už máte? No zatím jsem to odblokoval, nebo aspoň částečně, ale vzadu se mě drží voda, takže zkusím dát kameru tady, jestli tam něco uvidím. Jo. Abych viděl, co tam je. Jo, to tam může být špatný spád, že jo? A ta voda vlastně vzadu se drží pořád. Jo, to já nevím, takže já to dám sem, tady je to nejbližší bod a uvidíme, jestli tam něco najdu. Ty hadice, to je pěkně blbě udělaný hadice, tady to se... No to je, tohle jsem tady... To je rovný, že? To ty bych věděl, že ten záchod je takhle dopojený přímo do zdi, tak jsem musel... To byla katastrofa, to jako nějaký debil fakt to nepřemýšlel, když to dělal. To je rovný, fakt. Toto, jak je udělaný, tak je naprosto... To je na vysekání celé lidi tady. No, jo. Když praskne, tak nemusí vysekat celou zeď? Ne, to je hotovo tady. Tady má být vyvedený... No a teď si vemte, jak tohle chcete čistit, že jo? No přesně, no. No jasně, hele, to je téčko. Dívejte se, to je téčko a mě to vždycky stočilo na druhou stranu. A ještě se tam furt drží voda a tam nic nevidím, to nemá smysl. Jako tady tak... Ještě pérem už dál teďka? Ne, já jsem pérem vytažený, já jsem to vytáhl ven, já jsem chtěl vědět, jestli je tam něco namotaný a... To je stoupačky, jestli jste se už dostal pérem. To já nevím, mě povolila blokace, tak jsem se vrátil logicky zpátky, jo, to je normální, to když čistíte odpad, tak neprojíždíte celý potrubí v celém baráku, ale vyčistíte tu blokaci, podíváte se do potrubí a pak se to když tak řeší dál. To jsem to stejný udělal teď, ale vidím, že tam ještě vepředu něco je, takže já tam dám větší nástavec a pošlu to tam znovu.
zvykem. Zápasil jsem v potrubí, už i s kločkolitem. Moje práce pestrá je ale také těžká, když spirála porcuje zaseklého ježka. Potkani se radují, jim přijde vždycky vhod, když odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Masnota se na stěny může lepit s klidem, vždycky se to vyřeší nějak hydroxidem. Tak často se sečpánem, však to dobře znáte, až se ucho utrhne a problémy teď máte. Můžete jen láteřit a do hlavy se být, co jste všechno museli no do odpadu lít. Hlatina pulsuje a v potrubí to žbrunká, začíná se vytvářet skalné vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění, hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, opět brzy zrátím, požaduji vaší práci královsky a platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží, ve sprše mi exkrement spokojeně leží. Rukavice navléct jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanáloskopie. Aspoň, že tu nemáte 15 mluví úzkou, nejraději proniká 50 tlustou. Potrubí je plný vodního kamene. Je pátek, tady jsou do 2:30. A podívejte, kolik je hodin. 1:45, takže já mám co dělat, abych to zbalil, přidělal záchod a v klidu to tady před 2:30 opustil, protože nikdo se tady se mnou potom bavit nebude. Takže je jasný, mám to odblokovaný, je tam vodní kámen, co tam bylo jako uspávka, nevím, ale odblokovaný to je. Teď nasadím tady záchod, dát dohromady a budu mizet. Musím to stáhnout, no prostě taková klasická akce. Tak, zbalit, nasadit hajzlik a je to. Je to v pořádku, máme bordel, abych to nestihl dodělat. Musím za chvíli zmizet. Takže prvně jdu přidělat záchod. Když mě pak vyjde čas, tak to ještě uklidím, ale teď jdu prvně přidělat záchod. Pak musím odnosit věci. Pak teprve můžu si hrát na uklízečku. Tak, už máme chystaný kladivo, nebo spíš vrtačku. Strčím záchod, okreslím, přidělám a hotovo. Čas na uklid by vyšel, ale ty vedlejší záchody už naštěstí pro mě řeší paní uklízečka, za to, že jsou neskorně vděčné, já nerad moc uklízím, i když to mám dobře zaplacený. Já to neumím tak dobře jak ženský. Takže záchod dopojený. Trochu namačkat, aby to bylo mokrý. Za mě splněno. Takže zdravím všechny fekálníky a uvidíme se na další zakázce.